Takže druhá časť levoruka. Hrajeme tam rozklad akordu G-dur v malej oktáve a pak kvar sext akordu od G. Pak máme sext akord od Fis. Pak znovu G-dur kvintakord, potom máme E-mol kvintakord. Takže teď to rozložíme a ideme počítať. Prvá doba, druhá doba, třetí, třetí doba, čtvrtá doba, kvar sext akord. Prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba, připravit na sext akord, na fis. Prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba, připravit se na G-dur znovu. Prvá doba, druhá doba, připravit se na E, mou. Čtvrtá doba, prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. A teď jdeme malá velká oktáva, takže tam máme sextu H, potom kvinta od C a kvarta od D a terce od D. Takže jdeme teď rozložené. Třetí doba, čtvrtá doba, prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba, konec. Doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. Takže takhle je to levá ruka. Ještě jednou. A co tady? No tady jsou pořád osmínové doby, je třeba dodržovat pomůcku, možná, když se nechce počítat, tak pustit metronom, aby tam byla takhle pomalá doba, jo. Prvá doba. No a do té jedné doby musíme umístit dvě osminky, jo. Pozor na pomůcky. Jo, anebo si prostě počítat v duchu. A nebo ještě nohou můžete pomáhat. Jo, noha může taky ten metrum ukazovat. Zkusím zahrát celý.